Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího videjka. Dneska tady mám takový videjko zase opět na tajněčku. Dneska je to s Markem nebo s Majcem, jak chcete, a hrajeme spolu Mouck. Vlastně celý začátek neví, že spolu točíme a pak teda to jakoby zapnu a pak už se teda přiznám, že to točím teda celou dobu. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Je to zase něco jiného, nebo spíše pojatý s někým jiným, tak doufám, že se vám to bude líbit. Snad jsem to dobře sestříhala, uvidíme. A asi tak. Užijte si videjko a pak mi dejte vědět, jak se vám to líbilo. Takže se mějte krásně a čus. Nebo ti flaknu. Nebo ti flaknu, jo. Nebo dostaneš flákanec. Tak. Teďka jsem se tady jako smála takový to, jak to říct, takový ten babský smích, který není neslyšet, protože by to znělo fakt divně. Jo, jsme úplně někde v háji, kde tady nejsou stromy, jo. Jo, ty chceš goldíky, no to určitě. Mám 13, bude ti to stačit, asi ne, co? Kojně, no bude. Jo. Jak si je sežer. Dobrá. Maky, je na mě toxík. Můj bože. Ale jako jo, no. Ještě to přiznávám. Soucítím s tebou. Tak nebudu nic zapírat, jo. A nemám jídlo. Ani, všiml jsi, že tady nejsou ani krávy. Já to jsou. Jo, taky sejmy. Sejmu tebe, dostaneš flákanec. Ano, přesně tak. Víš, co by řekl Vašek? Puťa, puťa. Na koho? Na tebe? Ne, na tu krávu. Iron se nám vypaluje, tamhle si jdu pro tu čestku. A je tady zelený šutr, je tady třikrát, pokud vidím, nebo dvakrát. Třikrát tady je. Tak to je dobrý. A je tady i rovnou ten růžový v blízkosti, tak to je taky dobrý. Vlci! Maky, víš, jaký je ten totem, který spavněš? Máš, že potřebuji jeden birchwood? Máš birchwood? Ne, mám tu troch vlkou, bosou. Oh. A kde seš? Víš, jak se spavňují ty traje bosově, jakože je ten totem? No. Tak teraz jsem ti spavnil traje vlci. Oh. Dostal jsem z toho bulldozer. A bulldozer robí chance enemies. Tyba, ale zase si traje vlci neboli najed. Jetpack, na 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 jetpack. Maky, víš, jak se ti nechce otvorit česta, tak jedině se nechce, ale prvně se nechce otvorit z důvodu, že nemám goldy, lebo jsem čo? Chudobný na goldy. Mithril těžíš? Ano, okay. Právě tady. A 40 se vypeká, ale nevypeče se celý, lebo nemám drevo. Lebo v této hře já nevím, proč jeden uhlí stačí na jeden mithril a jedno drevo na jeden mithril. Prostě. Mm. Challenge, je to boss. Potom, plus. Abo ne, nemusíš. Těž tam máš buff Gronk. Typy. Maky? Ano. Trošku help. Jsi brutální. Dobře, já už běžím. Prosím. Běžím. Jo, vidím to, co tady lítá v... Lebo on má Blady. Nice, dostává. Pojď do něho. Teď mu dávám mega damage. Pojď, Maky, doraz ho, já mu dávám fakt damage mu dávám, pojď. A teraz ty. Nice. Fuch. Hovada. Počuš mi 4 coiny. Ano. Jak se rozdělují coiny? Nik stačí. Já jsem mal 194 a teraz mám len, no ne, 190. Protože mi to vyšlo, že 4 ti můžu dát. Just do it. Ježíš Maria, tady ještě týpek ty vole. Tady u nás. A úplně hey, celý to zničil. 125 to stojí. Ne, já mám 190. Kde je to čista, Maky? Na druhé straně. Jak je furneska, tak na druhou stranu jsem to dala. Hey, mám. Co si dala na druhou stranu? No, aby to bylo přehledný. Nějaký systém, aha, chápeš? Ale všechno to bude na kopu, Maky. Ne, to je právě, systém. Že ne. To je klučičí systém, sorry. Jako, halo, keby vidíš můj Minecraft svět, tak to... No, tak to mám pěkně rozstředěné. Ano, tam... Bazdule! Tam, ne, ano. To je knak. Chci se ničeho... Pojdem vám. To jsou sami golemově. Dva je bossově golemov. Tak musíme je odlákat od toho. O, ty máš tohleto? Pecka. Já mám kladivo torové. Musíš se nechat, že to je fakt mega hustý. Hej no. Však já jsem se na těba podral a ty... Ty blasky. A já... tak to chci taky. Tomové. Tak lebo to chceš, ty prostě OP.
to bude, jak rychle jsme dali tohle ty golemové. Takhle, to je prostě epic. To je prostě epic. Dobré, už můžeme otvrit další legendární čestu, ale většinou nemám... Ne, to si chci taky otevřít. Tak mi otvr. No nemám, vole, všechny prachy dávám tobě. Nedá, VTF, jak všechny prachy dávám tobě dal. No většinou, já jsem ti dokonce pojistil. No, 4, wow. No, ale já jsem ti nedal jediný. Ty... Jo, dala jsem ti. Kdy? Hned úplně na začátku, aby ses otevřel modrou. Tak... Kolko chceš? Ne, nic, prosím tě, já si na to našetřím. Ona stojí 275, tak ta, ona je ta legendárna čestá. Jo, mitril už máme všechno, adamantium mám ještě teda, ale to nechám hezky vypálit a pak ti z toho něco udělám asi kalhoty. Nejlépe. A tím pádem já jdu těžit pak ten tmavej fialovej. Škoda, že to, má na to češ tuto hru? Ne. Jsi jistá? Ano. Dobre. Nebo měla bych? Já to ještě zapnu. Ne. Ne. Jak to? To bys měl být nadšený. Tak dobrá. Ne. Wow. Super. A ty bys měla být taky nadšená. Hele, kde jsem viděla to růžový? Jo, tady jsem viděla růžový. Ježíš, tak daleko. Jinak, že mám... Dobré, můžeš zapnout si nahrávání, mám 160 HP. Ty kraso, hustý. Já si teďka těžím zlato. Zapneš to nahrávání? Ne, nezapnu to nahrávání. Proč? Tak mě je fakt daleko. Jak to má být, to tady kde zarchivovalo. No okej, okay, tak zapínám teda no. Ale nedáš to nikomu, to buď necháš. Jo, to, tobě tak, to nechám, jo? Ne, necháš to akože všeobecně, že to necháš. A potom to můžeš, potom to plejsněme cez můj účet na YouTube. Ne. A budem se za to zarábat, lebo tam je ta slavná youtuberka. Chceš moc sas. O můj bože, krávu, dáš na jeden hit. Akorát se na teba pozerám, jsem si povedal, že keď dotěžím tyto dva, tak pojedem zabít ty kravy, ale vidím, že... Smula, teďka jsou má. Jo, já jdu na tam a ten shooter chci. Teda shooter zase, ty vole strom. Maki, ono to je okolo toho zelené. Okolo toho orečka. Fakt. Hustý. Avamium. No, to je dost. Dark Oak budu těžit mega, mega dlouho. 38 mám za dvě vytěžené rudy. A... To je celkem dost. Avamium. Tomu ver, že... To je celkem dost. Máš mal len luck, víš? Možno z těch troch riadkov perkov jsem mal možno luck. Ne, mám len dva a i dva. Okej. Okay. Maki, to je jaký What the fuck? Kde co? Maki, pomoc! Kde to máš? Tak to, jak je teraz běžím, tak to tu preběhl nějaký modrý pes. Strašně rychle. Modrý pes? Jo, po mně jde tamhle to. Po mně jde tohle! Jsi to prebudila? Ne, to je... Ty. Boss. No, je to boss. Shit, no tak to si až kozy mě ubral a mám 80 HP v pr... Maki, běž dalej. Si až kozy. No já ne. To bys měl. Bys jsi měl začít. Maki. Sorry. Halo. Můžeš se zpýtat, že jak? Ne, radši ne, radši ne. Prosím, ty jsi vyvolala ten, one? Ten totem? Ne, žádný totem, to je noc. To za mnou už začalo běžet v noci. Aha. Dobrá, bo teraz popadí další. To je v řiti. Ty Virgo... Není, pojď. Já to fakt, že to by já skapal. Good, teďka mě běž zvednout. S radostí, Maki. Počkej, ty nahráváš tak nič. Jako bys mě jako nezvednul, jo, ty chcípáku jeden. No, ne, já myslím, že bych se nepovedal to, co jsem povedal. Aha. A Maki, yes! Juhu! Yeah! Jež, teďka jsem málem ohluchla. Yes. Já mám Crimson Digger, Dagger. Mám 0 coinů, wow. Já mám tvoje všetky, Kerim, na to, což to teda? Jo, a to Obamium, to se nedá na nic použít. Ti dám všetky moje coiny, čo mi ostali, lebo jsem si otvoril jednu čestu. Já si jdu taky dám ti jeden Asian Bone, Maki, jeden Asian Bone, Asian Bone, lebo já mám. Okej, okay. Čemu mi to je? No, to je na potom na luk. Yeah. Na ten, který stál 3 šipy naraz. Jo. Yeah. Osvětlujem to tu. Nevím, či to funguje jak v Minecraftě, že když to je osvětlím, tak se nespavnujem. Hele, nevím, to světlo, když v noci tak moc jako nesvítí stejnak. Já jsem ti všetky, čo mám.
Dobře ti to. Už mám skoro 3 riadky. Koľko máš ty, tých perkov? Chybí mi jedno a budu mít 2 plný. Aha. Jo, jinak já jsem dala vytěžovat, těžit, dala jsem vypalovat gold. Takže, už tak. Já jsem neviděl jen ani gold. Já teďka jsem zase nějaký vzala, beru i uhlí. Maky, nemáme čím pálit. Vole, na co je dřevo? No však nemáme. Vždyť seš v lese. Nejsem. Což? Co má? Mám Drákulu, mám Drákulu. Sakra, už nemám 37. Yes. Maky, yes. Mám Drákulu, už k tobě běžím. Máš Drakgulu? Drakluju. Luju? Ano, mám. Okej, najdeš si nejaké drevo a dávam vypeľovať zlato. Ináč, pozri sa potom do normálnej česty, tam potom z toho urob armor a rozdiel to nejak. To bol... Maky, ináč, nechcem byť taký, ale nemám jedlo. Nechcem byť poslom zlých správ, ale nemám jedlo. Maky! Pozor, spáno sa u nás. Biežím pryč, potrebujú hápka. A to bol easy. Tak dobrý. On nám zničí torčku! Pozraň jeden. Torčku, jak si to jako dovoluje? Jenže že ještě elektrický, ona. Nějaký elektrický terodiktil. Já se tady snažím je hledat a ty už je jako pokusíš tady. Co to jako je? Hele, k čemu nám je zase ohnivej? K čemu nám jsou vůbec ty kůže? Wolfskin? Je. No, absolutně nevím. Bacha, golemové. Hodně golemů. Vidím, hodně golemů. Kosem jich, jak trávu. Jej, mám 21 HP, Prostě sekáš do všetkého, čo vidíš. Toto by som nepovedal inakšie, akože sekáš do všetkého. Tohle aj len držím tlačítko, len sa nejak otáčam, sa snažím. Jasne. Ja sa by nejak chlapil. Tady sú dokonce i ty modrý. Ako nogelo, ale už teraz som rád, že mám fakt dobrý armor. No jasný, ja zase nieco přijde, zase chcípnem. Teda, respektíve, ja chcípnu. Hej, no, lebo keď ja, ináč som si všimol, že keď ja chcípnem, tak už sme mŕtvi. Jo, tak ty si ešte takový ten hlavní, že jo, co si budem. To kladivo, alebo to kladivo chci. Maky, oh shit. Co? Sú u nás doma traje golemovia. Shit. Zabijím kozy, teda krávy a jdu k sobě. Zničí proste majetok. Malý buzerant. Moc veľký, ale to je jedno. Já jdu postavit ten druhej stůl. Aha, to máš na opravenie lodí. Fakt? Vieš, lebo to je príbeh, že vlastne ty musíš opraviť loď a proste... Takže to je na opravenie lodí. Maky, noc, kde si? Ja viem, ja sem tady. Maky, poď sem. Ježím. Nie, to je ten čalatý bleský. Ne, ble... Super. Super. Ježím k tobě. Jak je nejrychlejší můžu. Ježíš, už to vidím, už to vidím, už to vidím, už to vidím. Kur. A to jsme v řití. Hej no, presne to mi urobil. Prostě ty skáčeš a on to dá tam, kde máš doskočit. Super. Super. Posraný buff guardian. 8 dní jsme přežili. Nejdýl jsme teda přežili 9 dní, pokud se nemýlim. Ale když tam dostanete tohleto bose, tak prostě nevím. Jak na něj. Viď? Ako na to potrebuješ, už hlavne lúk na to potrebuješ. No, to sem práve šla težiť, že jo? Aby sme to mieli. Proste ryb. Ja som mal 3 riadky hotové. A mám natočených čistých skoro 55 minút. Dobre, tak si ďalej ešte raz.